Ze spodu říká. Dobrý den, tady je Sudná lavica. Co je toto vinařství? Tady je celá rodina teďka, nebo? V podstatě ano. Je tady tatínek, dobrý den. Dobrý den. Pane Fišman. Fišman nejstarší. Nejstarší toto je. Syn. Nejstarší. Nejstarší. Toto je. To je druhý syn. Taky Fišman. A toto? A to je nějaký kamer. Šťastný. Aha, tak to jsem, já jsem s paní zabrusil tu kameru, protože jsem viděl v očách, že to jako není. Tak, je to pořád. A já se vám omlouvám, že jsem tady takto vletěl, protože omlouvám se vám, já se tady chci něco jen zeptat. Tak co se stalo nového za ty dva roky, co jsem tady nebyl? Kdo tady bude mluvit? Kdo tady bude mluvčí? A máme mluvčí, jo. Tiskový. Tiskový. Budeme obsluhovat. Tak nejstarší hlava vinařství. Tak co se stalo tady? A vy si tady nekazujete návštěvy, tak... Co se stalo na druhého, já si myslím, že jsme velice spokojení, tak jak to v současné době vypadá. A něco nového, co máme nového? No tak za ty dva roky se nic nezměnilo tady u vás? Prakticky nic, no. Lidi chodí taky pořád stejní. Takže... Jako tak jste se naučili, jste si za pátém ročníku už tady máte stálou klientelu. Se lidi se sem rádi vrací, je to dobré. Jakým vínem se můžete pochlubit? Také tady máte takové víno, s kterým si řeknete, že to je skutečně špička. Tak já jsem z té starší generace a myslím si, že já jsem teda zastánce taky těch starších odrůd. Čili co se týče bílých, je Veltrin zelený, Kramín, Sauvignon, Šedý Portugál, ten se v současné době už takřka nevidí. No a co se týče červených vin, tak to je klasika, Vavřinec, Frankovka, Modrý Portugál, Cabernet Sauvignon, Cabernet Moravia. Asi tak z těch běžných odrůd. Je tady v Šardisách konkurence vinařská, co si myslíte? Je tady? Dobrá, je tady jako je. Takže bychom si jeden druhýmu konkurovali, to se nedá říct. Každý má tu svoji kamarády, klientelu. Takže neviděl bych nebo neznám takový nějaký rivality mezi současnými vinařskými. Co si myslíte o této akci? Když to vzniklo před těmi 5 rokama, byli jste proti nebo pro, když jste poprvé to slyšeli? Jak jste se na to dívali v tom momentě první? Kdybychom o to nestáli, tak bychom to do toho nešli. A myslím si, že každý je s tím spokojený a bude to pokračovat dále tak, aby byli všichni spokojení a hlavně spokojení ti, kteří nás navštěvují. Protože to, co tady se snažíme zjišťovat, odkud to je, tak se to tady od Severní Moravy přes Čechy až na Vysočinu a zpátky sem. Takže široký záběr a všichni jsou jako spokojení. Myslím si, že jsme... To jsme spokojení, já to pozoruju, lidi jsou spokojení, já jsem také spokojený, akorát to nestíhám. Hodím pěšky a furt létám důle navrch, furt létám. Proč to nemáte blíž? Jezdí autobus. No, tak děkuju, děkuju. Tak já se tady ještě podívám, tady to ještě projedu. Vy máte vyněty tady, že? Máš ne. Tak si se mnou. Tak. Teďka jdu za tím dalším tady, synu. Tak co nového za ty dva roky? Ty něco snad řekneš. Tatínek říká, že to je všechno stejné, ale já myslím, že se změnilo něco tak za ty dva roky. Určitě se změnilo, když to vidíme na tady této akci. Snažíme se to pořád nějak trošičku zdokonalit, tak aby byli lidi, kteří přijedou spokojení a vidíme, že se vrací. Nechci říct 90%, ale takových 60%, co tak odhadujeme, lidi už známe, už lidi přijdou, mávají nás, vítáme se, že tak už se snaží stávají takový kamarádi pro nás. Takže jsme spokojeni, že se k nám vrací a že si tady v Šardicích líbí. I když těch našich Šardicích, těch vinařských sklepů není prakticky hodně, ale dokážou to být i v těchto vedrech celou vesnici. No a je to pro ně taková, bych řekl, prostě pěkná procházka, když v tomto vedru to pro ně bylo jako trošku úmorné. A jak je to s vínem teda za ty dva roky? Bylo?
V loni nám v podstatě 90% Vinohradu zmrzlo. Trefili jsme se zrovna do pásu, kde byl mráz, takže v loni to bylo velice špatné. Letos to vypadá poměrně dobře. Bojujeme sice trošku jak všichni s ojídem, ale jakž tak se nám to uhlídat podařilo. Takže úroda by měla být, pokud se ji dočkáme, všechno to do toho běhne do toho podzimku dobrá. Budeme spokojeni. Tak zatím děkuju. Díky. Tady se vám daří. Já taky se vám daří.